Občané mají mít právo spolu rozhodovat o místě, ve kterém žijí. Vláda slíbila účast veřejnosti při povolování staveb v programovém prohlášení. Do roku 89 jsme samozřejmě nemohli nic a postupně se to právo stále osekáváno a osekáváno. Návrh, který nám nyní předkládá vláda, je vzhledem k účasti veřejnosti nejhorší, co kdy byl. Je to třeba na to upozorňovat, je třeba protestovat a je třeba se brát za právo účastnit se ochrany životního prostředí. Tak tlačme na zastupitele a ať mají zdravý rozum a zastupují nás a ne prachy. Máme připravenou obálku pro každý poslanecký klub. Žádostí, aby vláda vrátila účast veřejnosti, tak jak byla v roce 2017. Kde to žijeme, aby se lidi nemohli vyjadřovat k tomu, co a jestli jim budu v jejich sousedstvích stavět, ne? Koupaliště, Čbán, Veleslavinský zámek, Galejské údolí, Prokopské údolí, Trunečkův mlýn, taky to mělo zmizet, pokud by obyvatele usilovně několik let neprotestovali. Takže je to šílený práce i nyní a pro boha, ať ty zákony trošku jsou rozumné. Návrh novely zákona, stavebního a zákonů souvisejících nám naše práva účastnice řízení vezme. Například i tady ten strom na Malostranské náměstí byl zachráněn díky aktivitě občanů. Nebuďte lhostejní vůči tomu, co se děje ve vašem okolí, vůči tomu, co se chystá vláda schválit. Pište poslancům, účastněte se našich akcí, sledujte náš web, podepisujte naše výzvy, sdílejte ve svém okolí. Vše se dozvíte na arnika.org anebo na měníme klima v legislativě.cz.